10 superpotravin, které zachrání tvoje srdce. Každých 40 sekund někdo na světě zemře na srdeční onemocnění. Ale co kdyby sis mohl zachránit život jen tím, co jíš? Tahle 10 potravin má vědecky potvrzený vliv na zdraví srdce. A jestli vydržíš až do konce, ukážu ti, co je největší zabiják srdce dnešní doby. Avokádo, zelené zlato, obsahuje zdravé tuky, které snižují špatný cholesterol a zvyšují ten dobrý. Podle Harvardu už jedno avokádo denně může snížit riziko infarktu až o 20%. A navíc chutná skvěle. Zajímavost, Aztekové ho nazývali ovocem života a používali ho místo másla stovky let předtím, než vůbec existoval pojem cholesterol. Borůvky jsou doslova antioxidantová bomba, chrání tvoje cévy před záněty a stárnutím. Lidé, kteří je jedí aspoň 3krát týdně, mají o 34% nižší riziko srdeční příhody. Modré kuličky, které dělají zázraky. A víš, že barvivo, které jim dává modrou barvu, se jmenuje antokyanin. To je přesně ta látka, která pomáhá cévám zůstat pružné a mladé. Losos a jiné tučné ryby jsou nabité omega-3 mastnými kyselinami. Ty zabraňují tvorbě krevních sraženin a snižují tlak. Stačí 2 porce týdně a riziko infarktu klesá až o 30%. Zajímavost. Eskimáci, kteří jedí ryby téměř každý den, mají jedno z nejnižších procent srdečních chorob na světě. Vlašské ořechy. Hrst denně a tvoje cévy ti poděkují. Vlašské ořechy obsahují látku zvanou arginin, která uvolňuje cévy a zlepšuje průtok krve. Malé, ale mocné. Navíc už jen jejich tvar připomíná mozek. A není to náhoda. Ořechy totiž prospívají nejen srdci, ale i paměti a soustředění. Hořká čokoláda. Ano, čokoláda může být zdravá, ale jen ta s alespoň 70% kakaa. Obsahuje flavonoidy, které zlepšují pružnost cév a snižují krevní tlak. Vědci z Harvardu zjistili, že lidé, kteří si dají malý kousek hořké čokolády 3krát týdně, žijí v průměru o rok déle, než ti, kteří ji vůbec nejedí. Takže klidně si dej kousek, tvoje srdce se usměje. Česnek není jen na upíry. Snižuje krevní tlak, čistí cévy a zlepšuje oběh. Nejlépe funguje syrový. Rozmačkej ho do salátu nebo na chleba. A víš, že jeho účinná látka alicin vznikne až po rozmačkání. Proto ho nikdy nepolikej celý. Nech ho dýchat a on bude pracovat pro tebe. Zelený čaj obsahuje katechiny, látky, které zabraňují ucpávání cév. 2 až 3 šálky denně dokážou snížit riziko mrtvice až o 30%. V Japonsku, kde se pije zelený čaj denně, se lidé v průměru dožívají o 5 let víc než Evropané. A největší pijáci čaje mají o 40% nižší pravděpodobnost srdečního selhání. Rajčata obsahují lykopen, antioxidant, který bojuje proti ukládání tuku v cévách. Tepelně upravená rajčata obsahují lykopenu ještě víc. Italové, jejichž kuchyně je plná rajčat a olivového oleje, mají dlouhodobě jednu z nejnižších úmrtností na infarkt v Evropě.
Brokolice je plná vlákniny, draslíku a vitamínu K. Pomáhá snižovat tlak a chrání cévní stěny před poškozením. Zajímavost? Obsahuje sulforafan, látku, která aktivuje přirozené detoxikační procesy v těle a doslova resetuje buňky v cévách. Olivový olej, základ středomořské stravy. Lidé, kteří používají olivový olej místo másla, mají o 35% menší riziko infarktu. Používej jen extra panenský, lisovaný za studena. Olivovníky se dožívají i 1000 let a mnozí lékaři říkají, že kdo pravidelně používá jejich olej, může žít skoro stejně dlouho. Teď ten největší nepřítel – cukr. Ne tuk, jak si mnozí myslí, ale právě cukr. Zvyšuje tlak, záněty i riziko infarktu. Každý litr sladkého nápoje denně zvyšuje pravděpodobnost srdeční choroby o 1/3. Dej přednost vodě, ořechům a čerstvému ovoci. Příběh jednoho srdce. Když měl pan Jiří 50 let, lékaři mu řekli, že má před sebou možná 5 let života. Ucpané cévy, vysoký tlak, špatný cholesterol, jenže on to nevzdal. Začal každý den měnit malé věci. Místo párků si dal lososa, místo sladké limonády zelený čaj, místo chipsů ořechy. O 3 roky později přišla kontrola. Doktor jen zvedl oči a řekl: vaše srdce bije jako nové. A právě o tom to celé je. Nejde o zázrak, ale o každodenní volbu. Každé jídlo je buď lék, nebo jed. Ty rozhoduješ. Pokud tohle video může zachránit aspoň jedno srdce, stálo to za to. Tvoje srdce bije přibližně 100 000krát denně. Dej mu důvod být déle. Zkus zařadit aspoň polovinu těchto potravin do svého jídelníčku a tvé tělo ti to vrátí. Pokud se ti video líbilo, dej like, přihlas se k odběru a sdílej ho s někým, na kom ti záleží. Možná mu tím prodloužíš život.